Krásné ráno, já vás zdravím u nového videa. Já jsem právě na cestě za Ambrem. Martě už teda za chvilku by měli vyrážet z Prahy, takže budou za chvilku doma, tak ho jdu ještě vyvenčit. Musím se dívat teda na cestu, omlouvám se, protože je skutečná ledovka. No a my dneska v plánu nic nemáme. Natálka si včera akorát domluvila, že půjde za chvilku ke kamarádce ze školky, takže ji tam půjdu odvést. A A odpoledne by se potom měli jet ke kamarádovi na sklep do těch Šidlen na kafíčko. A i pojedou s náma kamarádky, tak se na to rozžiším. No já se přihlásím potom, protože nekoukat na vás je prostě divný, takže... A utíkám, jo, a máme minus 9 stupňů, je taková kosa, že ty vole. Jo, dneska je 18, já jsem si vlastně 18 včera škrkla, já jsem na to úplně zapomněla, no tak si škrknem 19. Vy se na to díváte, když je 19. a já tam mám podkovu, mám tam prd. Tato, ty už máš vyškrkané, ne 19, kudy máš, ale dneska je 18, ale. Na, nemáš. Takže už na to prdíme? Ne, neprdíme. Počkej, hej! Počkej, na cítičku. Nic. Kam jdeme? Jdeš ke milce. Těšíš se, jo? Kolikrát spadnem na ty? Ty už jsem jen spadla. Ježišmarja, to je cesta. To je cesta, to je cesta. Včera jsem spadla. Ano, včera spadla. Tohle je neskutečně na rozbití huby. Bože, bože. Ty jdeš odhazovat sníh, pane? Nebo jdeš bobovat? Ne, my půjdeme klepat cihly, děšímo. Budete s tátou klepat cihly, budete uklízet? Tohle budeš dělat tam? Rozbité, táta to rozebral, no. No a jdeš se Šímou v venku, takže já to tady jdu pouklízet, jdu schovat sedačku, protože zítra se jdu do školky, spinu mají v pokoji. Prostě je hrozný tady tohle, no. Tady tak pomáháš tátovi. Ty máš aj brýlky, Šimi. Aby ti to nevletilo do očička. No ty jsi šikulka. A jináš tu berinku na zelon, jo? Když mu otevříš okno, tak bude spát jak miminko. Šimo, a co jsi můj? Frajer. Frajer. Máš špinavé ruce, počkej. No, takže mi to samozřejmě nedalo. A tady jsem si udělala krém na ty išlské, u nás stromečky teda. Jsem na to hrozně zvědavá, je tam teda v receptu meruňková marmeláda. Já jsem dala kvůli dětem jahodovou, kdyby to chtěli taky ochutnat. A ještě jsou tam dvě lžíce rumu, tak jsem dala jenom tak jakože, ani ne celou jednu, protože moc nemusím ten alkohol v tom cukroví. Tak uvidíme no, jdu to teda slepit, no a potom mě chybí 3 cukrový polít čokoládou. A jenom pusinky a kokosky mám hotovo. Jako takhle, stromečky mám spojené. A zůstalo mi neskutečně moc krému. Trošku nechápu, proč to jako neupravili. Co s tím teď budu dělat, no ale jsem na to hrozně zvědavá teda. Jako vypadá to moc hezky. Tak uvidíme, až se to polije čokoládou, ještě něčím asi možná ozdobím, že bych dala doprostřed mandly. No, jdu si rozehřát čokoládu a jdu do to dodělat. Ne, stupni si, dívej. Tady si stupni, tak. Ne, tuto vem první. Tak, super. Miláčku, nechceš jít papada spinkat? Ty chceš pomáhat tátovi? Jo, chceš pomáhat? Dobře. Tak, já jsem právě teda dodělala ty stromečky, hezky namočila v čokoládě, ono to šlo hezky tím, jak je to, tak jsem tam takhle namočila, že jo. Posypala ještě zdobením a stavila se tady Marťa a donesla mi dáreček za to, že jsem jako hlídala, co jsem říkala, že jako nic vozit nemá, ale krásný. To se bude pít kafíčko. No, je půl jedný, Šimo už spapal 2 misky obědu, tak budu uspat.
No, my jsme v autě, já jsem teda vyzvedla Natálku u Emilky a byli jsme tady u Adušové babičky pro kroj, protože Natálka, nebo jenom pro přední a zadní suknici, protože Natálka má zítra ve školce besídku a budou dělat živý betlém, nemůžu mluvit. A Natálka jde za co? Za selku. Andílka. Za andílka jde Emilka, tedy jo. Za selku. Jo. No takže jsme šli pro sukně. Dobře. A Šíma půjde za muzikanta. A babička tam měla takovou dobrou berenici a jemu dáme jenom košily a vestičku. A bude to moc hezký, si myslím. Já jsem tady teda právě pokapala čokoládou. Ještě mám jednu krabičku v tom. A ještě oplatky a čokoláda je hotová. Já jsem tady ještě vydělala ty košíčky a kuličky ze sáčku, protože doma, když jsem to teda z těch košíčků, to cukrový, tak z košíčku, protože když jsem to v tom měla, tak jsem to měla tady tohle úplně plné. Tím pádem mě tady teďka zůstal ještě prostor, takže tam budu moc přeskládat asi medovníkové kuličky. Kde ušetříš, tam ušetříš místo, že jo? Tak všechno mám polité a jdu udělat poslední druh. A to budou kokosky na ty pusinky kašlu, protože to stejně nikdo moc nejí a já spíš miluju kokosky, takže udělám to, takže vyšla bílky, potom cukr, kokos, že jo, a jednoduchý. No a potom až v pátek 23. udělám ten piškot banán piškot do čokolády a mám hotovo, nakonec teda 15 druhů budu mít. Tak sáček tady má krásný využití, kokosky jsem udělala teda takhle. Na 150 stupňů 35 minut, rychlovka a ježiš, to bude paráda, začíná mi z toho hroznou radost, že už poslední a tada. Tak, my jsme zase venku, nebo děti respektive, pozor, že je tam táta dal to lano, že je to pěkně uježděné a hlavně to, ježiš, zmrzlo, ježiši. Brácha zase pomáhá tátovi, tam s lopatou jsem viděla, jo. Tak ještě i Bobby a mamka dělá kokosky v troubě, tak musím jít zpátky za chvilku. Zvládneš to sama? Hezky! A do cihel, bum! Než si mi teda upeču ten druhý plech těch kokosek, tak budu opět složit náš stojánek, ale říkala jsem si, že letos, když mám tolik druhů cukroví, nakonec teda momentálně 14 na ty pusinky kašlu a banánky teda až v pátek, tak bych potřeba ještě jedny tady ty talířky, protože nevím, jestli se mi to tam vůbec jako vleze, že? Tak hotovo, krása, krása, střídá nádheru, já to dodám teda na talířek a budeme si užívat zbytek neděle adventní. Co to mamka nese? Tady je linecké. Nahoře. Perničky, jasně. A spoust panáček není. Mám ti dones panáčka? Jo. Panáček je v krabici. Tady jsem dala kačenku, sněhuláka a tak. Zůstane něco, než dojdete ta Zdenča. Ano, tady. Všechny čtyři, no. Všechny, no. Nesahej na to, kámo. Tady, pozor. To ti spadlo linecké. Krása. No, za chvilku dojdete ta Zdenča. No a nakonec je tam taková neskutečná ledovka, že jsem řekla, že radši budem doma, takže s kamarádka dojde k nám a nepojedeme nakonec na ty šídleny, což mě trošku mrzí. Chtěla jsem si dát výborný kafíčko, ale tak děláme si čajíček doma. Tak já jsem teda ještě na rychlovku nachystala dipy, nivový a hermelínový, ať tady nemáme jenom sladké. Voda, krása, jste rádi, že nikam nejedem. Jo. Co si máš? Koukomely, máme právě 20.01. Koukomely. A my jdem spinka, dobrou noc, lásky. Ty.
Aha, dobře. Tak, vypni to, Šimonku, a jde se spinkat. Šimi, vypni to a jde se spinkat. Samo, já myslím, že to nebylo samo. Tak, děti samozřejmě už něco málo po 8 spaly, usly skoro hned, což mě překvapilo. A já půjdu teda do koupelny a spát zítra, neskutečně se těším, protože jedeme s kamarádkou do Brna a spojíme příjemně s užitečným, protože pojedeme na running sushi po druhé v tomhle měsíci, miluju, a kamarádka tam v životě nebyla, takže si uděláme takový jako hezký výlet spolu, pojedeme zase vlakem jako ze ségrou na začátku měsíce, ale hlavně si chci koupit asi nejlepší vánoční dárek, který jsem kdy dostala. A hrozně se na to těším, doufám, že se to teda dovezu, že to bude dle mých představ, ale na to se můžete těšit zítra. Tak se mějte hezky, ahoj.